Můžete mi sakra vysvětlit, co to je za cápka, hej. Tak pojď sem. Tohle musíme získat. Jak jsem zmátil, ne? Co to sakra bylo? Čus, já jsem další videa a tentokrát tady máme další díl z LEGO Worlds. Jakož prostě, já nevím, vy jste vážně blázni, ty krásu, u minulého videa už je nějaký přes 2000 lajků a u toho prvního dílu je přes 3000 lajků. Úplně, what? Co se to sakra děje, pen? Nechápu, že se vám tato série tak totálně líbí. Ano, říkám série, už neříkám miniserie, protože vy jste si tímhletím zasloužili, že fakt z toho série bude, protože to je mega. A samozřejmě mě ta hra baví taky, takže o to jde prostě, aby to mě bavilo a zároveň i vás. Což evidentně jsme krásně to docílili. Nicméně dneska budeme teda prozkoumávat tady ten Random World, jakož je tam docela dost věcí, co se jako dá udělat. Dokonce je tam i docela dost těch zlatých kostek a zároveň pro vás mám takový úplně překvápko na začátek. A chvilku jsem trošičku prohledával ten svět, jenom abych jako věděl, co třeba jako do dalšího videa bychom mohli dát a podobně. A našel jsem tam úplně unikátní postavu a já jsem si ji hned odemknul. Koukejte na to teďko, dámy a pánové. Mám takovýhleho orka. Úplně, čušte na něj. Úplně mega. Já jsem si toho orka musel prostě dát. Chodí nepe. Taký hromotluk, ne? Prostě mega takovýhle ork, takže já jsem se ho rovnou musel normálně koupit a prostě říkám, hej, mega ork, bude můj prostě a nazdar. Takže tak, co teda budeme dneska dělat? Mohli bychom se tady kouknout na nějaký ty postavy, možná i nějaký ty věci a zároveň i ty gold bricky. Zároveň tady tím pár bugů se vám video líbilo. Budu moc rád, že vidíte lajky, to bylo těch 750 lajků, jak jsem říkal, musíme zvětšovat tu ten limit, že? Tak určitě bude další díl a my teda jdeme tady něco teda prohledávat. Koukám, že tady teda je veverka, která chce nějaký bobule, jak jsem říkal, mi to spíš teda přišlo jako nějaký bobky, ale nebudu říkat jako radši nic. A dobře. A jdeme teda najít na mapě nějaký ty zlatý cihličky, jelikož já jsem se tady koukal, kde to tady sakra bylo, tady je nějaká česta, aspoň v podzemí, dokonce tady jako máte prostě misi i v podzemí a podobně, takže potom můžeme využívat takový ty nástroje, které jsme si prostě získali, díky tomu, že jsme tady právě jako dělali ty tutoriálové mise, z začátku, že jo. Takže tak, určitě něco budeme používat dneska. Tady vidíte, zároveň máme takovýhle beacony, jestli to vidíte takhle na té mapě a podobně přede mnou, tamhle. To znamená, že tam vždycky něco je něco speciálního, takže určitě potom se půjdeme kouknout na nějaký ty určitý beacony, hele, tady pod náma prostě, že něco je. Jo, já jsem to docela i zvědavej, co tam popravdě bude. A hlavně nechápu, kde mám teda ty zlatý cihly, oni tady před chvilkou byli. A najednou tady nejsou, co to sakra je, co tady na mě zkoušíte. Já jsem je viděl, tak mi tady neříkejte, že tady cihly nejsou. Mám dojem, že zrovna i tady, jako kde jsem byl teďko já, tak tam ty cihličky byly, no tak já nevím. Fajn. What? Co se to stalo? Dobře, jdeme teda sehnat někde nějak ty, ale to je ženská. Dobře, jdeme se s ní pokecat. Build me a treehouse, so I might enjoy the sunset. This character wants you to build a structure for them. You can fulfill their requirements by building something basic, but really, they'd like something magnificent. Something they can show off to their friends. Something they can have parties in. Something. Oh, you get the idea. Dobře, takže dejte ta ženská, co tady byla, tak chce, abychom jí postavili barák na stromě. Takže já si tu tady něco postavím. Samozřejmě dáme si jinou barvu. Mohl by si dát třeba klasicky hnědou, aby to fakt jako k tomu sedlo, jakož je to prostě barák na stromě, tak by to fakt jako mohlo mít asi tu hnědou barvu, že jo. Hele, tady bych mohl dát nějaký dveře. No, branku bychom mohli dát, to by možná šlo, hele. Kdyby tady dal, ježíš, hej, tak branku, halo. Jakož je to dům na stromě. Dáme to, třeba, ještě trošku dolů by to chtělo. Dolů nemůžu, jo, okej. Okay. Dobře, máme teda bránku, kterou prostě můžeš třeba někdo procházet, někdo takový vstup, aspoň něco, já jsem vám říkal předtím, že já stavět neumím, takže když tak se nedivte, že ten barák na stromě bude vypadat jako prostě jako kdyby to stavil retard, já jsem retard, takže pohoda. Dobře, jdeme si tady vzít teda nějaký, můžu tady třeba dát nějaký ploty nebo cokoliv,
Asi ne, tak tady dáme nějaký ty breaky. Hej, co to zase schováváš? Tak, a to je teda break 1x1, to je docela pro mě malý, takže já si vezmu 2x2 aspoň, to bude tak na pohodu, tak. Dobře, vedle sebe všechno. Šup, ok, proč dávám tak vysoko, mi řekněte sakra. Dobrý, op. Teďko vejš. Ještě vejš. Super. To bychom měli takový základ, jako by tady nějaká ta, no, stěna. Tady bychom mohli dát třeba nějaký okno, ale já nejdřív ještě jako by dodělám asi tady tyhle stěny. Kolem dokola, takže... Dolů, chlapče, dolů, tak. Ale to už zase jako ne. Ježíš Maria, proč to se schováváš? Já dokonce můžu ničit i bloky, ty kráso, koukejte na to. Že já když to tady třeba takhle zničím, tak bych si zároveň mohl udělat jako mi místečko na to. Takže já když si teďko vezmu tohletu a dáme to vejš. Ještě vejš bych to mohl dát, ok. A jedeme dál, ha, takhle že máme, uděláme nějakou tu stěnu. Na pohodu úplně, hele, šup. To je možná trošičku... Mohl jsem teda trošičku dál ještě co, hele. Škoda, že nemůžu normálně takhle jenom třeba držet a tím bych... Co se momentálně stalo? Nechcete mi snad říct, že se momentálně spadnu tady z tyhletý... z tohohle baráku, nebo z tyhletý, z tohohle... stromu, já mám takový dojem, že jsem spadnul asi, no, ale tak co se dá dělat? Tak, ne! Ah, bože můj, to stavení se zdá být těžší, než jsem si jako přál. Šup, tak, vejš, super, to by tam bylo. Musím to dát trošku níž, hele, musím to dát níž. Tak, super. Tady ten kousíček akorát, hej, co tam děláš sakra dole? Tady ty dva kousíčky prostě jenom dám pryč, super. A vezmu se ještě 2x2 brick a tak, to bychom měli krásně. Ještě jenom hop, šup, na stranu. Tak, a je to tam, dobrý. Tak, ježiš, proč to zase dal pryč, ježiš, to je problémů tady s tímhletím. No, to je možná tím, že to je ork, chápete, prostě, že ork nedokáže asi myslet jako lidi, no, no, co se dá dělat, jako, každý nemůže být jako my. Já taky chytrej nejsem. OK, takže bych měl takhle postavenou krásně stěnu, což by mohlo být docela zatím fajn. Jdeme teda vybrat momentálně nějaký okna, jestli teda vůbec, hele, můžu. White window, takže dáme sem. Rotate můžu takhle krásně, na pohodu, OK, tak sem bych je mohl dát. Nahoru, na to, tak jo. To by celkem šlo. Celkem jo. Tak, další okno dáme sem. A ještě nějaký jedno bychom mohli dát třeba sem. Jo. A no, tak já ho dám i sem, aby se neřeklo, chápete? Normálka. Tak, je, to je docela špatně. Ježišmarja, ej. Kámo, s tím mě vážně tohleto štvet, jo. Že prostě furt to takhle dává ty blbosti, jakože furt se to vypíná a podobně. Tak jo, okno. Otočíme, tak, a dáme sem, nebo vejš, počkat, musím se to trošičku přiblížit, tak. Tak to asi budu muset dát takhle, no, co se dá dělat, no. Tak, to bychom teda měli, a já bych teda ještě k tomu přidal akorát nějaký věci, co se týče tady třeba těch briků, takže bychom tady třeba jako ty, co ještě momentálně na to dali, aby jsme dodělali ty stěny, a to bude asi jako tak nějak jako konec, nechci to extra nějak dělat nějaký moc velký, že jo? Přece jenom já a stavitel, to jako fakt ne. Jsem rád aspoň za tohleto. Tak, to by bylo. Takhle ta jedna část té stěny. Šup. Hej, proč to tam je, proč to tady? Toto stavení mě na jednu stranu baví, ale je to pro mě docela dost těžký, jako. Na tom ovladač to ovládat, jako. OK, to bychom teda krásně měli, už tady takhle nějaký baráček, už to dostává nějaký ten styl. Ještě by to vážně chtěl asi nějakou tu střechu, ale to se moc nechce dělat už žádná střecha, takže to uděláme asi jednoduše ve stylu
Jedna ve... Ježiš, to je tak malý, proč mám tak malý briky, to je... To bude nadlouho. Uděláme to asi bez střechy, protože střechu žádnou jako extra tady nemám a nechci tady dělat půl hodiny. Tak, super. Já si myslím, že toto krásně stačí, že jsem to udělal docela dobře. A... What? Jaký troublemaker? They're pretty adorable, aren't they? In any case, they'll be carrying bricks that you'll want to collect. And sometimes, they might be carrying something even more valuable. Chase them down and tackle them to the ground. Počkej, jaký troublemaker se tady žádný nevidím? So get creative. No nevím, uvidíme třeba později. Tak, čau ženská, máš to hotový? Ty mi dáš jabko. Dobře, tej žena mi dala zelené jablko. Nevím, k čemu bude zelené jablko, ale já vím, že si tě můžu momentálně teda konečně tady osvojit. Ano, dá se to tak říct. A mám jí. Skvěle. Tak, koníka si můžu taky osvojit, nebo ne? Ještě nemůžu. Quest available. OK, tak tady sebereme nějaký teda věci. Aby jsme teda konečně dneska už udělali něco. A dobře, teď koukám, že na koně... Potřebuju, počkat, kde je free, bylo tady inventory, potřebuju právě jabko. Takže já seberu jabko, když ho dám, můžu na něm jezdit už. No počkat, já nevím, jak se teď komentálně teda dělá, ještě jsem to teda v životě nedělal, počkat, mám teda jabko. Hej, já tě nechtěl fucknout, sorry. Bečkem jo, skládat musíme bečkem, uvidíme, tady to chce třeba mrkev. Docela zvláštní, že jeden chce mrkev, jeden chce jabko. Já se tě nechtěl fláknout, sorry! Tady cápek chce evidentně luk a to jsem právě taky sebral v jedné té kejvce, tam jak jsem sebral toho orka, tak jsem sebral taky i luk. Bčkem, hele, Bčkem já se právě bojím, abych ho nefláknul, takže... Accept. Bčkem, Ačko, tak. Tady máš luk. A já si tě můžu objevit na 100%. Tady mám Discovery Tool. Čus, kámo. Počkej, hej. Pojď ke mně, pojď taťkovi. Skvělý, mám teda Forestmana, vodem krutýho. Tady další věci máme. Mohl bych už objevit možná tu veverku, tedy, já taky vůbec nevím, jak se to dělá. Jak se teda, mám se nějaký ty blbosti, jako nějaký ty bobky, nebo nevím, co to je. No, jsem zvědavý, uvidíme ještě. To někde dneska najdem, ne? Hele, co jsem to získal? To jsou fakt ty oříšky. Nice. Získal jsem oříšky, takže já jdu teď momentálně sehnat nějakou tu veverku, aby jsme teda si oblíbili tu veverku, hele. Tolk. Tady máš teda ty oříšky, vem si je. A já si ji můžu objevit. Nice. Tak jo, hele. Discovery tool a... Čus. Můžu si rovnou unlocknout, super, můžu za ní hrát. Asi ne, co? Tady si obejme teda další veverku, aby jsme měli jít dokonce hnědou. No a teď mi řekněte sakra, Archimen odemčen šampion společníku. Hej, oni jdou za mnou. Oni jsou teďko mý kamarádi, nice. Jsem poprvé nečekal, že půjdu takhle za mnou, že mě budou následovat, ale jsem rád, aspoň mám kamarády. Konečně. A co to tady vidím? Někdo má tady zlatou cihličku. Cápek, co chce? Okej, on má motýla v ruce? Počkat, co to je? Jo, jasný. V jeho okruhu má být 15 zvířat. Tak to abych si vytáhnul svůj tady blbost. A dáme sem asi ty veverky, ne hele. Jedna, šup. Co nejvíc, kámo, co nejvíc, pojď. Aby byl rád, kámo, ještě 4, 3, 2, 1, je to! Máme další gold brick, skvělý, potřebujeme popravdě 5, aby jsme mohli zase někam dál letět, jo, co mi to teda ukazovalo na té lodičce, a zároveň 5, za dalších 5 budeme mít další rank, jo. Dobře, takže musíme prostě někde sehnat ještě 4. Ještě 4. To asi nebude nějaký problém, no. Tak jo, mohli bychom se... počkat. Tam zatím něco je.
Tak to si tím pádem vezmu landscape tool. A jdeme to tady trošičku upravit, aby jsme popravdě věděli, co tam zatím vůbec je. Je tam nějaká čestka. Víc čestek. Takže jo, to by bylo. Hej, co mi to tady chrápe? To je ta veverka? Jo, já si říkám, co to zase hraje. Dobře. Čestka. Zničíme. To je docela dost toho padá. Ještě vody, co tamhle. Co to je? Tam je nějaká čestka, ty kráso, hej. Dajte mi to. To chci mít. Tak asi jedině to budeme muset dělat přes ten landscape tool, ty kráso. Ha, dobře, berem. Všechno tady zničím, čestka už je tady dole. A já si jdu sebrat. Hele, jdem na to. Pam paradam. Co z toho vypadne, jsem zvědavej, tyjo. Co speciálního pro nás. Aha, luk. Já už luk mám. Co s tím mám jako teďko dělat? Tak to vidím tak, že asi teďko budeme prozkoumávat tady tyhle ty bíkny, protože s těma bíknama to půjde asi líp. Protože tam prostě jsou nějaký speciální věci vždycky, že jo. No, a aby jsme opravdu mohli plavat tady v té vodě, jakož vidíte, že pod náma jsou tři čestky, tak já si samozřejmě musím vzít někoho jiného, abych prostě v té vodě vydržel. Takže já jsem předtím hrál za koslivce. Že počká, asi nemůžu přehodit, když jsem momentálně tady ve vodě, takže musím zase na souš. Bože. Možná se ptáte, proč za koslivce, a koslivce za, z toho důvodu, že vlastně koslivec nepotřebuje kyslík ve vodě, jo, takže prostě klasika, můžete prostě tady dělat si, co chcete v té vodě a nejde to prostě jako ostatní tady ty charaktery v této hře, no. Chlapče, můžeš plavat prosím tě dopředu? Dobře. Tak, vezmeme si ta landscape tool a jdeme to tady trošičku zničit. Zvědavej, co tam popravdě najdeme. Jestli vůbec teda jako něco. Tam by měla být podle mě nějaká... Nějaká... Ta, nějaká česta nebo nějaká... No, nevím, se na to zvědavej, co tady popravdě najdeme. Hala! Jeskyně! A je tam ta česta, tak jo, jdeme dolů. Počkat, jak se jde dolů, halo? Tady máme nějaký quest na mapě, co koukám teda, že zlatá tamhle najednou. Zombies are very hard to defeat when using standard weapons. If you have a powerful sword or an explosive item, show them no mercy. To je zombie, ty kraso. Zombie cheerleader, she is just so cute in an evil undeadly brain biting sort of way. Tohle bude docela problém, protože mi teďko tady momentálně řekli, že jsou strašně těžký je porazit, jo, ty zombíky. Počkej, já ho porazil a... What? Co to sakra, voj, tady jsou zombíci, aha, ale zmizel mi teda... No, to je docela škoda, zmizel mi Goldbrick z mapy, což je docela škoda, ale koukám, že nějaká, nějaký modrý quest se mi tady ukázal. Nebo nevím, nějaká modrá tečka se mi ukázala momentálně na mapě. Hele, tady další zombík, ne? Kdo to sakra je? What? Počkat, hej, tak tohle si já seberu. Tohle já chci. To je nějaký goblin spíš. Naj se po něm. Počkej, já si ho chci teďko objevit, kámo. Wait for it. Mám ho. Troll Warrior, aha. To je pro mě novinka. Dobře, a co tady tady ty capci, co se tady jako dělají? Vy tady nějak jako přistáli, nebo co to jako je? A my můžeme s nima tradeovat. What? Cože? The trader roams the galaxy. To si děláte srandu. Searching for explorers in need of a variety of items. Sometimes rare, always expensive. Co to sakra je? Look out for her hot air balloon at night. She might have just what you're looking for. Dobře, tak tady teda nabízejí nějaký věci, ale mně se povrdě nehodí žádná ta věc z nich, takže bohužel sorry, ale... jak si nebudu si tady od vás nic brát. Tak, já jdu tady teda objevovat... What? Mně se ta česka najednou tady sama objevila.
OK, jsem nečekal. Tak to rovnou otevřem, ne? Schválně. Co? Oh, klobouk. Aha. Klobouček, dobře, máme klobouček, jdeme teda objevit dál. Co máme tady v tom šutráku? Jo, je tady něco. Koukejte na to, je tam něco, já si to myslel. Tak ukáž, co se tady v tobě skrývá v této čestě. Bude nějaký speciál zase. Oh, gold brick, yes! Explorer Builder, máme furt ještě Explorera, potřebujeme ještě jednu čestku. To už dosáhneme za chvilku, to dáme už prostě, já tomu věřím, že to dáme. Hej, tady dokonce i nějaká kejvka, to jsem ani nevěděl. Dokonce ta kejvka vede k nějaký tý čestě. Počkat, mám tady nějaký světlo v tom inventory? Asi ne, co? Docela jako blbý, že tady vůbec nevidím ani prd. No, tak půjdeme teda podle mapy. Já doufám, že tam jako dorazíme správně. Doufám, že jdu dobře. Nevím, co jsem to tady zničil, ale... Já fakt nevím, kudy jdu, ty krása. Hej, tam mám nějakou trhlinu. To by šlo, hej, pojď tudy. Tak. Pokračujem dál, je tam čestka. Vem jí, kámo, vidím jí už teďko. Dělej! Otevřeš jí, hej. Hop. Halo. Tak, otevři to. What? Co jsem získal? Tory Gate. Dobře, získali jsme teda plánek na to, že můžeme něco postavit. Čekal jsem, že tam bude Goldbrick, ale co se dá dělat. Aspoň teda něco, jo, jako já jsem rád za to, ne, že ne. Ale teďko teda musíme schánět zase znova další Goldbrick, jako ještě potřebujeme ho sehnat někde, ale nevím, kde ho mám sebrat. Oh my god, co jsem to tady našel? Dvě čestky vedle sebe, dobře, tak jo, jdeme otvírat. Jsem zvědavý popravdě, jestli tam opravdu bude Goldbrick. Máme možnost prostě získat třeba... Hej, kam padáš, kámo? Kam jdeš spíš takhle? Počkat. Já jsem to ztratil. Tamhle nahoře to je! Kam jsi to sakra... Kámo, spadnu? Můžeš mi sakra říct? To je nějaká děura, co jsem tady před chvilkou vykopal. Docela jako špatný tohleto. A otvírej. Goldbrick. Je tam? Islander. Tak ne. Nevím, co jsem získal, ale dobře. Goldbrick to není. Ježíš, kam to zase jdeš? Tak dobře, druhá možnost, kde by mohl být Goldbrick. Prosím, vím, že je Goldbrick na mapě. Combat over, OK. Tak se ještě pokusím sebrat ten Goldbrick tamhle z toho cápka, co je nahoře někde nějaký, jo? Doufám, že aspoň tady se mi to podaří. Čau! A víš, more animals could visit me, OK. Jo, chceš další? To je to samé, co jsme měli předtím. To je úplně jednoduchý, takže jo. A dáme. Počkat, discovery tool. A dáme sem třeba například momentálně teda prasata. Tak, je, OK. Bože můj. Tak, ano, tak ne, veverky jsou klasika. Už tady jsou 3, 4. Šup. Dávejte se sem, šup. 6, 7, 8, 9, a ještě jedno, 10. Máme teda poslední Goldbrick, super. Z tohohle random worldu. Takže evidentně v každém random worldu prostě budeme moct získat nějaký ty Goldbricky, aby jsme teda mohli samozřejmě získávat další ranky a podobně, no. Jsem na to zvědavej. Tak jo, jaký máme další rank? Observer Builder, super. Dalších 5 gold bricků na další level, dobře. A my můžeme teda... 15 gold bricks. My můžeme jít do další planetu. Počkej, ještě nějakou... tak jo. Šup, dej tam ty bricky. Tam blbnul se s veverkou nějakou. Šup, naházej to tam. Ještě 3. 2, ano. A poslední tam hoď. Co zvědej, kam se můžem dostat teďko momentálně. Ale...
Víte co, já mám takovou špatnou zprávu pro vás. No počka, co tady je? Co jsme získali? Jo, tady je ta kamera! Dobře. Čučte na to, já můžu fotit. Tak si fotíme třeba tady dohodle. OK. To je hodně hustý, hodně dobrá fotka. Takže jo, to by bylo asi momentálně všechno z tohohle videjka. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo. Oh! Co to sakra? Můžete mi sakra vysvětlit, co to je za cápka, hej. Tak pojď sem. Tohle musíme získat. Jak jsem ho zmátil, ne? Co to sakra bylo? Získali jsme díky tomu novej brick. To byly podle mě ty cápci, co nám vlastně říkali, že nám budou brát ty bricky. OK. Dobrý ráno nakonec, mně se to pro mě líbilo. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ho hodně like. Uvidíme se příště u dalšího LEGO Worldu, který už bude pokračovat v tom stylu, co byl předtím. Dneska jsme objevili ten random world, protože minule jsme to nestihli a tak no. Takže samozřejmě další díl bychom mohli dát co nejdřív, protože mě fakt jako tohle to baví a já vím, že vás taky. Tak jo, to bude asi všechno z toho videa a já se vás těším u nějakého dalšího dílu nebo něčeho jiného. Zase příště. Tak jo, čus!